Hezké úterní dopoledne, 6 minut po 9. hodině se budeme s dnešním hostem pohybovat na kontinentu, který nemá nejzápadnější a nejvýchodnější bod, protože na polu se zbíhají všechny poledníky na kontinentu, který není trvale obydlen a který je nejchladnějším kontinentem na Zemi. Budeme v Antarktidě, a to s geomorfologem z Masarykovy univerzity Brno Filipem Hrbáčkem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jako vědec jste tam strávil několik měsíců života. Teď naposledy to byly 3, ale kolik to bylo předtím? Máte to dohromady spočítané? No, byly to 4 expedice a kolik měsíců nebo dní to úplně přesně nepočítám, ale přes 100 dní to bylo určitě asi kolem 150. To už je pěkný kus života. No, je to skoro půl roku. Říká se, že člověka chytne antarktická nemoc a když ho to vezme za srdce, tak se na ten kontinent musí vracet. Už jste závislý? Asi úplně ne, protože příští rok nejspíš nepojedu z vlastního rozhodnutí, protože si říkám, že ty 2 roky po sobě stačily a je lepší si zase rok udělat pauzu a potom se třeba zase opět ty 2 roky po sobě vydat, takže u mě je to spíš takové zatím lehké oťukávání, bych řekl. Filip Hrbáček je geomorfolog. Budeme mluvit o zkoumání svrchní části půdy, které se říká permafrost. Jak se vlastně mění teplota a mocnost téhle aktivní vrstvy? Tak z těch pozorování, co máme vlastně za posledních 12 let, tak ta mocnost vlastně aktivní vrstvy, což je ta část, co rozmrzá, tak se mění velmi ve velké závislosti na aktuálních podmínkách v létě. Takže když dám příklad na loňský rok, to znamená rok 2016, kalendářní rok 2016, byl vůbec nejteplejším, co se týče průměrné roční teploty. Nebyl loni rok 2017? Já to mám... Vy to máte nějak vědecky? Já to mám trochu posunutý. Aha, dobře. Takže ten rok 2016 byl vůbec nejteplejší v celém regionu. Že vlastně průměrná teplota byla o nějaké 3 nebo 4 stupně vyšší, než bylo běžné v posledních 10-15 letech. Nicméně tím, že bylo relativně chladné léto, tak vlastně jednak půda netála tak moc, jak by se dalo třeba očekávat. A podobně ani jako úbytek hmoty na ledovcích nebyl zas tak výrazný, jak by někdo mohl s ohledem na tak teplý rok čekat. Když probíhají ta měření, tak jakým způsobem to děláte? My máme jednak síť automatických meteorologických stanic, to znamená, že máme v půdě teplotní senzory, které i během celého roku jsou schopny každou půl hodinu zaznamenávat data. Takže to klidně můžete analyzovat z Brna, z Mendlovy univerzity. Nebo to musíte stahovat na místě? Z Masarykovy univerzity, pardon. Je to potřeba stáhnout na místě. Ten systém, samozřejmě existují systémy na dálkový přenos dat, nicméně stejně tam někdo musí jet a vyměnit třeba baterky, nebo prostě zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku. Když vám vypadne jeden nebo dva kanály, může se jednat o vypadený drátek, ale může to taky znamenat, že ten drát je někde urvaný a je to potřeba celé třeba překopat, přeinstalovat. Takže v současné době to bez toho přímého působení na místě nejde. Probíhá nějaké fyzické měření na místě, kromě údržby těch přístrojů? Fyzické měření... Jakože někam jdete, tam prostě zabodnete nějakou sondu a měříte na místě. Přesně tak měříme. No. Je to takový, dá se říct, klasický způsob, který se používá vlastně od nepaměti vlastně studia permafrostu nebo obecně polárního prostředí. V posledních 2 letech jsme také začali s geofyzikálním měřením. Nicméně i pro to geofyzikální měření je tady tenhle standardní způsob s ocelovou tyčí základ, protože to měření nějakým způsobem potřeba skalibrovat, aspoň na jednom, na 2 bodech, a abychom prostě věděli, jak se signál šíří v tom daném prostředí. Takže bez nějaké hrubší manuální síly se ani tady tahle jemnější technologie neobejde. Já bych to ráda pochopila. Geomorfolog kráčí po Antarktidě a zabodne na určitém místě do země nějakou tyč. No, my máme... Toho permafrostu, který je či více či méně natátý. Chápu to dobře. My máme ty místa, máme samozřejmě nějakým způsobem vytipovaná. A ty lokality už jsou dané prostě několik let, takže například máme plochu 100 na 100 metrů, kterou tímhle způsobem, vlastně tím měřením tyčí, monitorujeme už posledních myslím, 5 let.
A vlastně i tyhle měření nám umožní krásně sledovat, co se děje s aktivní vrstvou a vlastně s těma půdníma podmínkama, jednak vlivem klimatu a samozřejmě jednak vlivem třeba rozdílné litologie, to znamená vlastností půdy nebo hornin, nebo třeba rozdílné vlhkosti. Samozřejmě kromě té tyčky, nebo kromě té tyče měříme i přístroji vlastně vědeckými automatickými, například půdní vlhkost nebo termální vlastnosti. Takže je to taková kombinace mezi hrubou silou a vlastně jemnou analytikou. Vy jste s kolegy vědeckými analyzovali vliv klimatického vývoje v těch posledních 10 letech právě v oblasti antarktického poloostrova. Na co jste přišli? Tak my jsme přišli na to, že vlastně v těch posledních 10 letech, respektive v období 2006 až 2015, v celé části západního poloostrova, západní části antarktického poloostrova, docházelo k celkem významnému ochlazování, což se projevilo teda jak na ledovce, které v několika letech zvyšovali svůj objem, svou hmotovou bilanci, což v 90. letech bylo pro Antarktidu něco naprosto nemyslitelného. V oblasti východní Antarktidy ten trend byl o něco mírnější, nicméně právě díky chladnějším létům i vlastně v té východní části antarktického poloostrova jsme pozorovali celkem výrazné změny z hlediska pozitivních nárůstů ledovců mořského ledu, případně vlastně jakéhosi ochlazování permafrostu. Hmm. A to je ochlazování v krátkodobé bilanci, protože v tom dlouhodobém hledisku se mluví pořád o globálním oteplování. My vlastně se nacházíme, nebo vypadá to, že se jedná vlastně o nějakou část toho přirozeného trendu, a podobný vývoj, který vlastně byl v posledních těch 10-12 letech, tak když se vlastně podíváme vlastně na ty data, nebo na ta data, co jsme analyzovali, tak podobné periody byly pozorovány mezi 70. a 80. lety nebo na konci 60. let. Takže kdybych to měl nějak jako zjednodušit, je to tak, že se 15 až 20 let otepluje a pak přijde nějaké zhruba 10leté období, kdy se ochlazuje. Takže když se vezme ten převládající trend, tak ten je v této části samozřejmě pozitivní, jak se o tom vlastně posledních 15-20 letech docela dost píše. Vy jste mluvil o permafrostu a o tom, že vlastně jste s kolegy dali dohromady studii, ve které se mluví o tom, že naopak ty ledovce okolo se, jak si ta mocnost, že se zvyšuje. Vy máte velmi bohatou kooperaci s ostatními vědci, kteří se pohybují v téhle oblasti, protože vy sami nemůžete nasednout na loď a jít měřit mocnost ledu okolo plujících ledovců. Je to tak? No, děláte to? Ne, tahle se to určitě dělat nedá. Víceméně bez spolupráce se pracovat na nějaké prostě úrovni nedá. Vlastně my jsme omezení na jeden ostrov, na jednu lokalitu, která je samozřejmě nesmírně zajímavá. Vlastně si musíme, co si myslím, že se hodí říct, tak je to vůbec největší odledněná oblast v celé části antarktického poloostrova. Vy jste v tropech v podstatě. A navíc k tomu jsme v tropech, takže jsme vlastně v úplně jiné klimatické, nebo ty klimatické podmínky mezi východní a západní Antarktidou jsou celkem kontrastní. Takže my, aby jsme pochopili, proč se u nás děje něco jiného než na západní straně antarktického poloostrova, tak potřebujeme informace od našich kolegů a zároveň oni, aby pochopili to, co se děje u nich jako v nějakém kontrastu s východem, tak potřebují informace od nás. Takže v tomhle bodě my se snažíme být zvláště v posledních 5 letech aktivní a hledáme nové spolupráce. Myslím si, že celkem úspěšně a vlastně v současné době spolupracujeme s kolegy z Portugalska, Španělska, Itálie, Německa, takže vlastně napříč několika evropskými zeměmi. A já vám tady půjčím mapu Antarktidy. Já myslím, že nejlépe našim posluchačům popíšeme, že antarktický poloostrov je vlastně takový ten antarktický ocásek, který je evidentní na té mapě a vy jste na špičce, když to popíšu úplně brutálně. Já si myslím, že líp to říct nejde. Kde jsou ti vaši ostatní spolupracovníci? My jsme na východní nebo severovýchodní straně a naši spolupracovníci se pohybují, lze říct, po západním pobřeží až třeba po polární kruh, to znamená nějakých
400 a 500 kilometrů vlastně pobřeží, respektive vzdálenosti mezi ostrovy a mezi polárním kruhem, to pokrývají svými měřeními oni. A v současné době i máme kolegy z Itálie, díky kterým jsme schopni lépe poznat i to, jakým způsobem se naše lokalita v severní části antarktického poloostrova odlišuje od lokalit, které se nachází v oblasti Rossova šelfového ledovce v oblasti transantarktického pohoří. Mm-hmm. Jste na opačné straně Antarktidy. To už jste úplně na opačné straně Antarktidy. Prý jste letos měli trošku netradiční pobyt, co se týče počasí. No, letos to bylo takový špatný, bych řekl. Vlastně. No, takhle. Byla to moje čtvrtá expedice s tím, že každá expedice je trochu jiná. A například v minulém roce jsme byli na stanici asi 36-37 dní, teď přesně nevím, a z toho 30 dní bylo slunečných, jasných, víceméně ideálních pro práci. A v letošním roce jsme byli na stanici přes 70 dní, nebo kolem 70 dní, a co jsem zpětně analyzoval data, tak těch slunečních dní bylo 17. Takže ten poměr z tohohle pohledu je horší. A zároveň jsme zažili vůbec nejchladnější březen za posledních těch 12 nebo 13 let, co tam měření jsou k dispozici. Takže z tohohle pohledu se to úplně nevydařilo. Takže ta práce, co jsem si třeba naplánoval na březen s tím, že je prostě není možné, aby nebylo v březnu pár hezkých dní, tak nebylo. Jaký je psychický nebo psychologický rozdíl mezi pobytem 30 a 70 dní na Antarktidě? Tak já bych řekl, že těch 70 dní už je prostě jako dost. I z toho pohledu, že když vám přijde nějaká vichřice nebo období, kdy je dva týdny fakt špatný počasí, kdy se opravdu pracovat nedá, kdy to počasí umožní tak vylézt na 2-3 hodiny ven a to spíš prostě řekněme, jako z nějakých zdravotních důvodů na nějakou vycházku, tak člověk tráví většinu času na stanici a samozřejmě toho osobního, i když stanice Johanna Gregora Mendla je na velmi slušné úrovni, co se týče prostě vybavení a všeho. I velikosti, tak v těch 19 lidech, co tam bylo letos, to třeba osobního prostoru úplně zase tak moc nebylo, takže samozřejmě čím to tam člověk je, tak může prostě dojít k situacím, že ho to, nechci říct, štve, ale prostě byl by třeba radši už fakt třeba v tom terénu, anebo si říká, jakože jo, tak už mám splněný, tak už bychom mohli jet, nebo... Míč proti trudomyslnosti by se hodil prostě v takových chvílích. Akorát, že ten by vám odnesl vítr, takže to by bylo takový... Vy jste říkal, že letos jste na Antarktidě měli počasí, které vám nepřálo. Může se stát, že člověk vyjde z Mendlovy vědecké stanice na lehkou procházku, pak se zatáhne, objeví se mlha hustá, takže by se dala krájet a člověk se nedostane na tu stanici zpátky? No, může, ale nestává naštěstí. Ne, jenom počasí na Antarktidě se rychle mění, takže... Může se stát, podobně jako v horách, máte hezký den, jdete někam, dá se říct, na lehko, třeba jenom 5 kilometrů od stanice a to vás chytne vichřice vlastně v podobě katabatických větrů, co můžou přejít přes antarktický poloostrov a dostat se přes moře až k nám. A to jsme zažili, nebo já jsem to zažil na své první expedici a to jsme naštěstí byli teda hned u stanice, ale to během 5 minut začalo foukat asi 120 kilometrů hodně vítr. To už člověk neustojí na nohách skoro. Což se blbě ustává na nohách. Plus k tím, že ta oblast je relativně suchá, tak všude bylo neuvěřitelné množství písku, že se vlastně dá to nazvat nějakou písečnou vichřicí. A to jako když člověk chytne v terénu, tak není to úplně komfortní situace, protože těch míst, kam by se dalo schovat, úplně moc není. Nosíte sebou lopatu, že byste se zakopali třeba někam, nebo no, tam vlastně není kam, protože ta půda je stvrdlá. V terénu není kam. A co tam děláte, když se to stane? Já nevím, já jsem to ještě nezažil a doufám, že ani nezažiju, ale asi nejlepší by bylo někde prostě pokračovat s GPS-kou směrem ke stanici, třeba pomalu, ale hlavně se asi nezastavovat, protože i když je člověk dobře oblečený, tak přece jenom
když se v takovýchhle podmínkách zastaví, tak si myslím, že asi může hodně rychle vychladnout a pak už by se samozřejmě jednalo o situaci, která jako by ho mohla i ohrozit na zdraví nebo na životě. Nebo nějak hůř, přesně tak. Čímším je vlastně geomorfolog vybaven, když kráčí do terénu a vzdaluje se kilometry od rodné stanice? Tak rodná naštěstí není. Od toho jsou experti Argentinci a Čilani. A nicméně, já mám většinou počítač, sedu nářadí pro servis meteorologických stanic a prostavování dat. GPS-ku samozřejmě bez té se ze stanice vít prostě nesmí, to jako je základní bezpečnostní pravidlo. A i při těch delších pochůzkách, to znamená asi na vzdálenost větší než 2-3 km od stanice, tak si beru extra oblečení navíc, právě v případě, že by se náhle změnilo počasí, stříbrnou fólii prostě pro případ chladu. Jakéhokoliv úrazu nebo chladu, vysílačku a samozřejmě dostatek tekutin a i nějaké prostě extra zásoby jídla, nebo respektive tabulku čokolády, když vím, že za normálních situací ji ani nemusím třeba rozbalit. Takže, chodíte rád sám? My sami bychom chodit neměli vůbec vlastně z bezpečnostního hlediska, takže já když se vydávám sám, tak jako je to opravdu nějakých 2-3 kilometrů, ale prostě když se plánuje něco vzdálenějšího, tak i když se dá říct, že se jedná o nějakou rutinní třeba kontrolu nebo prostě nějakou prostě banální prohlídku meteorologické stanice nebo čehokoliv, tak je vždycky lepší jít ve dvou, protože ten terén může být docela těžký a když by si člověk zvrtl kotník sám, někdy třeba 4 km od stanice, byl za kopcem, bez signálu na vysílačku, což se prostě stát může, takový místa tam jsou, tak by si sám asi docela blbě poradil, protože u nás v lese si urvete, nebo uříznete nějakou halus a dojdete z berlou, když to tam jaksi moc není, takže by to bylo asi... Je lepší prostě tady těmhle věcem předcházet už vlastně prevenci při tom, když člověk vychází ze stanice. Lucie Zacpalová píše, chtěla bych se zeptat, jestli jste se na Antarktidě během expedic dostal do nějaké nebezpečné nebo těžko řešitelné situace. Ptá se tedy i na veselé a trapné situace, ale můžeme postupně, jak se vám chce. Tak do nebezpečných situací se člověk dostane, řekl bych, třeba nevlastní vinou, například na lodi. Některé vlastně náklony třeba na Drakeově průlivu nejsou úplně příjemné a člověk si říká, že už to ta loď prostě nemůže vydržet. Jezdíte ledoborcem chilským? Chilským. A nebo se lítá vojenským speciálem buď s Argentincema nebo s Čilanama, ale to bylo asi jako to, co bych řekl za sebe nejvíc nebezpečné. Nebezpečné můžou být trhliny na ledovcích, ale jako naštěstí do ničeho vážného jsme se nedostali, nebo já osobně jsem se do ničeho nedostal, takže všechno bylo řešitelné. A co se vám stalo na té lodi? Dostali jsme se do takové nepříjemné bouře a nescela vhodným manévrováním. Vlastně se jim povedlo loď rozhoupat do bočních náklonů větších než 45 stupňů, takže všechno co mohlo, tak lítalo vzduchem a myslí člověk na Titanic, když okolo plavou ty velké kry? To vůbec, já jsem přemýšlel akorát o tom, jakým způsobem se udržet, abych neletěl z jedné strany lodě na druhou, takže Titanic by byla opravdu poslední věc, na kterou bych tam myslel. Jak dlouho se člověk balí, když jede na Antarktidu poprvé? Úplně poprvé. No... To si popravě moc nepamatuju, ale tak ono se musí začít dopředu, aby spíš zjistil, co všechno nemá. A vy máte limit na zavazadlo? Nějaký... 23 kilo. 23 kilo. Prostě klasické zavazadlo pro leteckou společnost. Rozumím, ale co ty měřící přístroje, to technika, tak kargem. To je úplně jinak, jo? To je úplně jiná kategorie. Na osobní věci máme 23 kilo a prostě ten zbytek navíc, co se týká prostě různé přístroje, materiál, potraviny a tak dále, by se posílají kargem a nebo prostě pro dražší nebo citlivé přístroje se připlatí extra zavazadlo. Když tam ta vědecká výprava po roce na Mendlovu vědeckou stanici dorazí na Antarktidu, musí asi odzimovat tu stanici. Je to
zhruba stejné, jako když odzimovávám a zazimovávám chatu? A nebo to má nějaká specifika? Tak to děláte všichni, ne? To dělá vlastně celá skupina lidí, co tam přijede. Jako to odzimování závisí na tom, kolik materiálu se přiveze. Takže například letos jsme skládali kontejner, takže vlastně odzimování víceméně bylo o tom, že nějakých třeba 13, 14, 19 lidí se staralo vůbec o vykládku kontejneru a vlastně další 4 lidi třeba se starali o to, aby se nějakým způsobem dala stanice do, řekněme, nějakého obyvatelného stavu, prostě základní, prostě uklidnilo takhle. To je vlastně ta první fáze, vlastně nezbytná, která je třeba ovlivněná tím, jakým způsobem ta logistika spěchá, to znamená buď chilská nebo argentinská armáda. A potom v následujících dnech vlastně tady tohohle základního odzimování se startují energetické systémy, vodovodní systémy, prostě odpadní systémy. Jako v letošním roce i třeba přes nepříliš ideální počasí, nebo nepříliš ideální podmínky, protože kolem stanice bylo napadený asi 2 metry sněhu, tak to odzimování jsme měli do 24 hodin hotový, včetně teda zprovoznění vodovodního i vlastně odpadního systému. V 19 lidech? V 19 lidech, ale odpady a vodu jsme potom dělali ve třech, protože tam tolik lidí potřeba není. Právě František se ptá na energetické zabezpečení celé polární stanice. Tak energetiku, prostě to hlavní jádro tvoří diesel generátor, který prostě na polárních stanicích je nezbytný. Potom máme několik desítek, myslím, to je solárních panelů. To znamená, že samozřejmě snaha taková co nejvíc šetřit energii, respektive co nejvíc šetřit paliva, protože to je věc celkem v Antarktidě celkem drahá, těžko se to tam dostává, je to finančně dost náročný. Takže ty solární panely, když jsou pěkné dny, tak my jsme schopni celý provoz energetický utáhnout jenom ze solárních panelů, že není potřeba ten diesel generátor vůbec zapínat. Takže v tom minulém roce těch dní, kdy se dalo používat solární panely, bylo docela dost, v tom letošním roce jich bylo teda opravdu velmi málo, takže prostě jsme byli odkázaní na ty klasický fosilní paliva, nebo prostě na ten diesel. Marie se ptá na lékaře. Máte sebou doktora? Doktora máme. Doktor je vlastně, je nutné, aby tam doktor s námi jezdil, takže já jsem vlastně za ty 4 expedice zažil 3 různé lékaře, takže vlastně ten výběr vlastně třeba už těch ověřených lékařů, kteří jsou vlastně většinou experti v oblasti chirurgie nebo anesteziologie a resuscitace, prostě, což je asi to víceméně nejdůležitější, nebo respektive tady tahle specializace je taková pro nás asi nejdůležitější. Takže vlastně ty ověřený lékaře máme, oni mají zájem tam jezdit a vlastně v současné době ta expedice bez lékaře by nevěla. Mají tam hodně práce? Naštěstí ne. Naštěstí jenom drobnosti. Chtěla jsem se zeptat, jaký jste kuchař, Filipe? To ať posoudí jiní. Ne, protože já jsem pochopila, že prostě vědci se po dvou střídají v kuchyni. No, to denně. To znamená, vy musíte udělat snídaně, oběd, večeři. Přesně. Mě to jako třeba baví, takže třeba v tom letošním roce, když bylo fakt blbý počasí, tak jako člověk to řešil i třeba přes tu kuchyni. Jakože. Že vyvařuje. No, asi tak. Pak dojdou zásoby, pak není co jíst nakonec. Ne, to se nestává. To se nemůže stát. Jak mi změní Antarktida život, když tam 4x pojedu? No, nad tím jsem nepřemýšlel teda. Vážně, já už si tak nějak nepamatuju, co bylo předtím, takže, takže já to nějak neřeším. Já to beru jako svoji práci, vlastně, kterou mám možnost dělat, takže já to beru jakoby prostředí, ve kterém se pohybuju, proto, abych něco dokázal, respektive abych prostě měl možnost dělat to, co mě jednak teda baví a jednak, co si myslím, že má jakým způsobem prostě smysl dělat. Samozřejmě, když tam jede člověk s tím, že tam je jako turista, nebo prostě, že ví, že se tam třeba dostane jenom jednou,
tak to může být právě třeba ten případ, že okamžitě chytne antarktický virus a snaží se tam dostat za každou cenu zpátky. Znovu. Přesně tak. Já osobně to beru třeba spíš jako z nějakého pragmatického hlediska, takže samozřejmě člověk to tam má rád, pak to někdy samozřejmě strašně štve. Jestli mě to nějak změnilo, tak to úplně nedokážu teda posoudit. Kdybych já odjížděla na Antarktidu a žádala vás o nějaké rady, co mi řeknete? No, to je dobrá otázka. Tak já bych se tam chtěla podívat, chtěla bych tam být, nechtěla bych tam zemřít, umrznout, utopit se na moři, tak co mi poradíte? Já bych asi řekl, ať si hlavně dáváte pozor na každý krok, protože jako prostě jakmile člověk ztratí ostražitost, tak to může samozřejmě mít nepříjemné následky, ale asi dále, pokud má člověk základní zkušenosti s pohybem třeba ve vysokých horách, tak si myslím, že třeba v té oblasti, ve které se pohybujeme my, tak nemůže mít sebe menší problém s čímkoliv. A myslím si, že ho nic nepřekvapí, protože prostě ty pravidla, co platí ve střední Evropě, třeba když jde člověk do Alp, tak samozřejmě platí v Antarktidě, co se týká prostě bezpečnosti, oblečení a všeho možného. Tak jsem se hned uklidnila. Filip Hrbáček, geomorfolog z Masarykovy univerzity Brno, byl hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělal čas, docestoval do Prahy. Ať se vám daří. Děkuji za pozvání a moc děkuji. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.